Z těch plnohodnotných nožů nebo toolů bych zmínil asi Church TTI, který je speciální svýma rukojetěma z titania. Je to vlastně dneska bestseller, těch nožů se prodává miliony kusů po celém světě. Vyznačuje se teda vysokou použitelností všech nástrojů, je to už určený ke každodennímu používání. Když začneme vnější stranou, tak tady máme přístupnou čepel ze speciálně tvrdé oceli. To je klasický rovný nůž. Když vezmu další nástroj, tak je to pilka, která řeže dřevo, řeže i plasty bez problémů. Dalším nožem je tady vlastně opatřený zubatým ostřím, to je další čepel, zase na ty nylonový lana, k tomu ještě hák na řezání pásů. A pak je opatřen ještě pilníkem s hrubou vrstvou a zjemnou vrstvou ze syntetického diamantu. A po rozložení zase jednoduchý kombinovaný kleště na štípání měkkých drátů, středně tvrdých drátů plus krimpovací kleště. A z těla nástroje vlastně potom můžeme ještě použít šroubovák zase s adaptérem na vyměnitelné bity, otvírák na lahve, na konzervy, nástroj na odizolovávání kabelů a plnohodnotné nůžky. Malý šroubováček hodinářský s křížovým nebo plochým bitem, třeba i na, když máte rozbité brýle, a plnohodnotný plochý šroubovák. V podstatě tenhle nástroj je bestsellerem a vlajkovou lodí Lettermanu dneska. Teď pro rok 2013 ještě i v novém designu.